Já se jmenuji Míša Nováková a učím právo a spravedlnost ve světě. Hlavně ptát se na otázky, co je spravedlivé a jak jako společnost se navzájem regulujeme. Hlavně komunitu, ve které je mi dobře. Ti, co chtějí poznat víc sebe a svět. Přináší mi to hlavně naději, protože vidím, jakou šikovnou máme mladou generaci, co všechno v nich je, co umí, co ví. A mám potom pocit, že svět kráčí dobrým směrem.